když otevřeme slavnostně nový 25-metrový bazén, který vznikl zde v areálu za Lužánkami. Více nám však k tomuto... Cítka dále, je to ještě takový menší bazén pro malé děti, ale co je samozřejmě nejzásadnější, že celý tady tento bazén nebo soustava dvou bazénů navazuje na tu naši padesátku tradiční, padesátka za Lužánkami. Oba dva ty prostory jsou teď spojeny, takže to bude mít velké benefity pro plavce, ať už ty, kteří přijdou z oblasti veřejnosti, anebo právě pro různé sportovce ve všech plaveckých odvětvích. Dávno, když se nám podařilo zahájit výstavbu multifunkční arény v Brně, takže já bych chtěl poděkovat představitelům města Brna za to, že jsou aktivní v podpoře výstavby sportovišť a jsem za to moc rád, že se to daří a to, že tady už otvíráme opravdu sportoviště, které bude sloužit nejen plavcům, nejen sportovcům, ale bude určitě sloužit i řadě dalším způsobem i představitelům státu a jsem rád, že tyto projekty vznikají a ještě jednou chci poděkovat představitelům. Národní sportovní agentura poskytla téměř 100 milionů korun. V této souvislosti mě ještě dovolte, abych vedle těchto dvou nových bazénů 16-metrového a 25-metrového zmínil skokanskou věž, která je tady vedle u velkého bazénu, která stála 14,5 milionu korun a Národní sportovní agentura poskytla téměř polovinu, 7 milionů korun. Téměř všichni, nejenom ti, co závodně plavou, ale i ti, co dělají jiné sporty, potřebují se nějak rekreovat, potřebují se nějak protáhnout a proto je dobře, že si můžou v Brně, kde právě takto zaplavat v bazénech, které jsou přímo určeny právě pro sportovní plavání a tedy vybízí k tomu, aby mohli takto své tělo protáhnout. Plavecký stadion, který jsme potřebovali jako sůl. Plavcům máme málo drah, veřejnosti také málo drah, vodním polistům je nízký bazén a tak dále, takže nikdy nenajdeme optimální řešení pro to, ale určitě tím, že tady se mohou konat, jak když bylo zmíněno velké závody, tak tato stavba přispěje k tomu, že se Brno stane plaveckou mekou a doufám, že sem budete chodit velice rádi. Za staré jenom taková malá vzpomínka do historie. Bazén vedle nás slaví 45 let, než jsme mu nadělili mladšího bratříčka. Kdo by říkal, že ten bazén jsme stavili třeba zbytečně dlouho, stavba vedlejšího bazénu trvala 10 let, tenkrát stála 68 milionů. Mými dvěma lety, když probíhala válka na Ukrajině, byly docela těžké podmínky na trhu, nedostatek pracovní síly, materiálů, ale kolegové v týmu se s tím popasovali na výbornou a myslím si, že odvedli velký kus dobré práce. A za to jim patří velký dík. A doufám, že Brňané si tento nový bazén užijí a budou všichni spokojeni a užívat. Ještě dodáme, nemějte strach, ještě tady poprosíme jedny. Přihat za 3, 2, 1, teď. Dámy a pánové, tímto jsme slavnostně otevřeli nový 25-metrový bazén. Já poprosím kolegu a ty ligové. Poté budeme mít prostor na krátké rozhovory. Můžete podívat i na opravenou... Thank you.